už seš najednou za milionáře a všichni myslí, že to jsou tvoje peníze, ale já si z toho nemůžu prakticky vzít ani korunu. Já mám nějakou vejplatu, z který jako funguju, ale to jsou cizí peníze, na to jako nemůžeš jen tak šahat. Hele, já jsem jezdil na obchodní schůzky do Brna autem, který jsem si půjčil od rodičů a jel jsem tam a věděl jsem, že nemám peníze na cestu zpátky. Takže jsem často jezdil se spacákem v autě a několikrát se mi opravdu stalo, že jsem musel někde přespat, než mi druhý den přišel na účet nějaký paušál od firmy, abych mohl dojet domů. Vítám všechny fanoušky podcastu Nový start od Inovačního centra Ústeckého kraje a vítám vás v další epizodě, ve kterém je naším hostem Josef Beneš, zakladatel aplikace Stavario, dříve někteří znáte určitě pod názvem Vím o všem. Pepo, ahoj. Ahoj. Já tě rychle představím především ten tvůj projekt. Jak jsem říkal, aplikace Vím o všem, to bylo dříve, vy jste se rebrandovali na Stavario, někteří lidi kolem Inovačního centra rozhodně tenhle pojem znají a tebe taky znají. A aplikace Stavario, vlastně ve vší nějaký jako svý podstatě, ona pomáhá majitelům nebo vůbec pomáhá stavebním firmám s jejich digitalizací. A já bych to nepoplet, tak to hodím na tebe, jak pomáhá. Hele, pomáhá. Ale pomáhá narovnat ty vztahy, jo, protože často v tom stavnictví jsou opravdu jako pokřivený a nikdo o tom neví nebo ví, nemluví. A pomáhá automatizovat hodně procesů. Protože dneska se dělá všechno tužka, papír, telefon a jde to všechno zautomatizovat. Jo? Jde prostě si vzít něco od lidí a použít to v rámci celé firmy až směrem k tomu investorovi. Takže my vlastně digitalizujeme a automatizujeme. Snažíme se zrychlit, zefektivnit, zpřesnit a uhlídat ty procesy, které se v té firmě dějou. No. A tímhle se narovnává ten vztah mezi jako tím, kdo staví a tím, kdo jako... Jo, protože to je všechno průhledný. Jo? Začíná to u těch lidí, kteří jsou zvyklí prostě chodit domů ve 2 hodiny a psát si, že tam byli do 3, počínaje až investorem, který dneska nemá přehled o té stavbě a musí tam jezdit, musí tam mít stavební dozor. Takže teď dneska už nemusí, protože to všechno vidí, co ty lidi dělají, kde se pohybovali, kdo tam vlastně byl, co dělal, vidí denní fotky. Jo? Takže narovnává to vlastně ten vztah všech těch 3 zúčastněných stran. Toho, kdo to dělá rukama, toho, kdo to nějak koordinuje a zajišťuje a toho investora, toho stavitele, který to vlastně jako platí. Mm. No a narovnává na základě, teď mi to připadlo, že jsi popsal skoro psychologickou část té aplikace a když se jako vezmeme teď čistě modulově, co tam teda je, jak to probíhá, pro ty, co tam teda přijdou do té práce a mají tu aplikaci asi někde v mobilu, předpokládám? Jasně. Ale jsou to nějaký 3 rozhraní. Je tam mobilní aplikace, která je určená těm řemeslníkům na těch stavbách. Oni můžou mít tu aplikaci ve svém mobilu nebo na jednom tabletu na stavbě a tam fungují nějaký základní kroky. To je docházka, kdy člověk přijde na stavbu, vyfotí se, ono to vezme GPSku, čas, fotku, zkontroluje to, že přišel, na který projekt přišel, pak to ekonomicky nějak vyhodnocuje a s tím pak se pracuje dál. Je tam nějaká evidence nářadí, s kterým ten den prostě dělal, nebo na kterou stavbu ho odvez. Jsou tam dokumenty, podpisy dokumentů, takže BOZP a všechny věci, které ten řemeslník potřebuje mít u sebe. A jsou tam pak i fotky, které jsou velice důležitý, takže každý, kdo je denně na stavbě, tak každý den fotí svoji práci. Fotky pak automaticky někam jako odcházejí a pak řešíš nějaký workflow, takže jsou tam nějaký požadavky, úkoly, kdy potřebuješ toho řemeslníka úkolovat, potřebuješ mu dávat informace, sdílet s ním ty informace, takže ta mobilní aplikace je taková vesměs jednoduchá, plno dat dokáže z toho telefonu brát automaticky a je tam nějaká minimální interakce od toho dělníka, že u nich je to přece jenom dneska ještě složitý. Jo, nebo je to složitý v té práci, oni pak přijdou domů a mají tam chytrý televizor, ovládají ho přes mobil a nakupují na rohlíku a tak dále, ale v té práci ještě na to nejsou tolik zvyklí. No a pak je tam nějaký jako robustní systém na pozadí, to je nějaký zkrátka ERP, takže ten už potom ty jejich data sbírá, automatizuje, posílá je prostě do všech těch divizí, kam jako jsou potřeba, ekonomicky vyhodnocuje tu zakázku na základě zase dalších dat z účetnictví a tak dále. A pak je 3. rozhraní, to je vlastně webový pro toho investora, kterýmu ty data jako sdílíme a on vidí prostě všechno, co se na té stavbě ten den děje a může na to nějak reagovat, může se ptát, může být víc v klidu. Jo, máme tam třeba i firmy, které si tu aplikaci koupily, staví dřevěný domy, takže montují někde na hale.
A vlastně investorovi dávají ten stavební deník už ve chvíli, kdy to montujou na té hale. Protože ho chtějí uklidnit. Už na tom děláme a takhle vlastně vypadá ten proces. Protože až je ten dům na hale hotovej, tak ho přivezou na stavbu a on je za týden zmontovaný. Jo, ale ten investor prostě půl roku je ve stresu a týden vlastně kouká na to, jak to vyroste a pak je klid. Takhle vidí, že už na tom dělají, kontroluje si ty postupy a to vlastně takový jako ledovec, kdy po tu hladinu nevidíš, ty nevidíš do té haly, jak oni ti tam připravujou, ale pak ta špička, když si to tam namontuje na té louce, tak vlastně vidíš. No, my se známe na základě toho, že ty jsi byl vlastně v podnikatelském inkubátoru od inovačního centra. Tam jste hodně jako tlačili tu aplikaci s tím, že to je online stavební deník. Teď, jak jsem tě poslouchal, tak mi připadalo, že už jste jako, ne, že jste to opustili, že jste se hodně jako přesměrovali do nějakého komplexního jako řešení. Protože my těm lidem na těch stavbách neumíme vysvětlit, co to je vlastně ERP systém. To prostě ty stavební firmy neznají, nevědí. Jo? A to, co znají, je ten stavební deník. Takže my to k ním dostáváme přes ten stavební deník, my jim dáme stavební deník a oni ho musí vypisovat. Digitálně, hlasem, prostě furt ho vypisujou. A my jim pak řekneme, hele, to nemusíte. Vy si můžete vzít ten modul té docházky a ty lidi se tam vypíšou sami. Vy si můžete vzít to nářadí, vy si můžete vzít ty fotky a vlastně ten deník se najednou z 80% vyplní sám, bez interakce toho vedoucího, který potom to jenom zkontroluje, dá tomu nějakou hlavu a patu a stráví nad tím vlastně mnohem méně času, je to mnohem efektivnější, přehlednější a je tam vlastně jistota pro všechny ty strany, že na té stavbě nebudou ty problémy. A hlavně asi do papírového deníku se ti bude těžko dávat, skoro vytvářet takový album toho, co se tam dělo jako fotografický. No, a tady to mi pak připadá, jako když si koupíš luxusní auto a dají ti k tomu, jak ho vyráběli. Tak skoro, že ty můžeš mít takhle potom krásnou dokumentaci toho, jak ti stavili barák. Ne? Jo, můžeš vlastně, když ho pak budeš prodávat za 10 let, tak jako dneska je CBN auta, tak ty vlastně máš digitální kopii průběhu té stavby toho domu. Takže když ho budeš prodávat, tak můžeš říct, hele, takhle to tady vypadalo, všechno běželo tak, jak má a bude to prostě fungovat. Jo. Ty stavební deníky papírový, lidi je píšou, nebo nepíšou. Jo? Co si budeme říkat? Já jsem nezažil firmu, kde by se psal stavební deník pravidelně a tak, jak má. Jo? Prostě opravdu ne. Jako... Nestíháš to. Prostě seš na té stavbě, máš tu zodpovědnost, ale musíš se starat o lidi, o materiál, o investora, o práci a prostě ten deník nenapíšeš. 95% lidí ho píše 5 minut před kontrolním dnem a ty zápisy tomu potom taky odpovídají. U menších firem. Lidi, co dělají své pomocí, tak deník nepíšou vůbec. Jo? Nám, když někdo poptává jako své pomocník, tak nám volá na konci, že potřebuje dopsat deník, jestli to umíme. Protože vlastně všichni až na konci zjistějí, že je ze zákona povinný stavební deník vést. Nebo pak poslední jsou teda velký stavební firmy, které stavební deníky píšou, ale tím stylem, že nutějí vlastně psát to malý subdodavatele, ty je píšou, oni si to každý den vybírají a přepisují to do svého generálního stavebního deníku, takže mají zaměstnanýho jednoho člověka, který ti prostě přepisuje deníky. Jo? Když jsem si dělal nějakou rešerši, tak jsem koukal pochopitelně i na web stavario.com. A tam jsem našel právě videa, jak ty jako kontroluješ ty stavby. To znamená, že vlastně ty máš na základě stavebního deníku, jsem koukal, že tam dokážeš se podívat na ty fotky a rovnou jim říct, že tady, já jsem absolutně antitechnik, jo, takže prostě tady máte špatně nějakou parovodní jasně. Součást stavby. To znamená, tohle to vlastně i pak dokáže, že ten stavby vedoucí skoro může přes ženu z home officeu řídit stavbu. Nemůže ze 100%, ale je tam určitý procento, dejme tomu 60-70%, se dá opravdu jako odřídit digitálně. Jestli tam seš fyzicky a koukáš na to, nebo na to koukáš na fotce, tak je to samý. Jo? A dneska už si hodně lidí naštěstí zvyklo na videohovory. Takže vlastně já už taky dneska dokážu obsloužit plno staveb tak, že tam aspoň jede třeba ten mistr nebo je tam ten dělník a zapnou videohovor. Je to úplně to samé, jako kdybych tam fyzicky stál. Prostě mu jenom musím říct, podívej se mi tím mobilem tam, podívám se na ten detail a hotovo. Jestli to vidím očima nebo na monitoru, je úplně to samý. Jo, samozřejmě na stavu vždycky musíš udržet kontakt s těma dělníkama, potřebuješ se podívat, potřebuješ nasát tu atmosféru. Jo. A když třeba já vlastně z té mojí praxe jsem 1 rok pracoval jako obchodní zástupce, ale furt to bylo ve stavebnictví, prodával jsem střechy, tak jsem jako jezdil po městě a viděl jsem tam prostě, jak tam kopou ty chodníky, pokládají tu zámkovku a viděl jsem tam toho mistra. Úplně mi bylo teskno, že tam nemůžu stát s nima a chvilku si jako popovídat. Jo, takže to ti jako chybí, takže nejde všechno digitálně. Ale 60-70% prostě obsloužíš. Jo, naopak, jako
ty lidi ti neumějí poslat fotky každý den svojí práce ze stavby, protože prostě WhatsApp, Messenger neumějí s tím, je to složitý, je tam plno tlačítek, takže není možný, aby si měl prostě každý den fotky člověka, který tu práci udělal. Zatímco my jsme to udělali tak jednoduše, že to jsou 2 tlačítka a zbytek je automatizovaný. Takže nemusíš řešit, komu to posíláš. Prostě dneska jsem se přihlásil na tuhle stavbu, vyfotil jsem svoji práci 2 tlačítkama a to je všechno. Fotky sami odejdou, sami se rozstřídějí do projektů, zobrazí se tomu stavbyvedoucímu, ten si odpoledne projde všechny stavby, fotky, kde vidí zásadní chyby, rovnou z fotky udělá úkol, napíše tomu řemeslníkovi nebo třeba 5 naraz, tohle ne, to musíte takhle. Všichni vědí, všechno funguje a odfiltruješ tím strašně moc problémů. U té firmy, o kterou se starám, kde působím jako teď už garant, tak obratově je třeba na 15-20 milionech a z toho reklamace každý rok jsou 10-12 tisíc, což je v tom poměru jako superový. No to bych řekl, že skoro 0 pro ně. To jsou opravdu jako, když to řeknu, přeženu opravdu jako blbosti. Jo, to jsou i náklady, které se tam dali. A to si teda myslel na základě toho, že dokážeš ty chyby odfiltrovat už na základě toho monitoringu, skoro digitálního monitoringu. Protože často ty na té stavbě, jako stavbyvedoucí mistr, nemůžeš být každý den. Máš 5-10 staveb a objíždíš je prostě postupně. V jednom dni třeba 2, spěcháš z jedné na druhou a mezi tím ti na té další stavbě uteče plno procesů, který si měl zkontrolovat, ale vlastně si nemohl. Jo, takže už prostě, když lepíš polystyren na zateplení fasády, tak už víš nějaký převazy, když tam nejsou, tak rovnou napíšeš, opravte to. Ty lidi často nevědí, jo. Dneska je tolik postupů a moderních materiálů, že není v silách jedinců na těch stavbách to všechno jako znát. Jo. A kolik už vlastně teda takových uživatelů je u vás? Kolik lidí užívá? Teď jsme na nějakých 12 000, 12 000 uživatelů, z toho aktivních každý den jsme někde u 4 000. A aktivní znamená, že už si za tu aplikaci platí? Platí a používají každý den. Jo, že opravdu každý den. Pak z těch zbylých několik tisíc to použije třeba 3krát do týdne, nemají to prostě pořád. Jo. Ne každý používá ten modul té docházky. Používají třeba jenom deník, tak ho píšou 2krát do týdne. Jo, nebo používají jenom majetek, aby měli evidenci nářadí, kde se pohybuje, jo, a dalších věcí. No a já, když se dostanu na začátek, tak jak tady tomu jako přijdeš? Ty už si říkal, že jsem nějakou praxi seděl někdo obchodního zástupce, ale teďko jako jak přijdeš k tomu, že ty firmy to potřebují digitalizovat, zároveň OK, tak dnešní doba všichni tlačí na digitalizaci a nějakou efektivitu a úsporu. Ale jak jako přijdeš k tomu, co přesně jako digitalizovat, kde jsi vzal ty zkušenosti? Z těch staveb. Já jsem vlastně ve 14 začal chodit na brigády, začal jsem kopat základy rodinných domů, takže opravdu jsem jako kluk od krumbáče a lopaty. Pak jsem studoval aspoň teda maturitní obor technický zařízení budov. To tenkrát teda ve vzteku, protože moje třídní učitelka to nebyla, ale byla to učitelka, která měla na starost, jako jak rozdělit ty lidi, kam mají jít, tak mi vysloveně, nebo doslova mi řekla, že jsem hodně hloupej a že bych měl jít radši na zedníka nebo na automechanika. Takže o to víc jsem prostě chtěl ten maturitní obor. Byla to teda pěkná fuška. Ale paní učitelka pěkná motivátorka teda. Jo, takže v září jsem tu maturitu dodělal, ale prostě povedlo se, začal jsem pracovat ve stavební firmě, dělal jsem tam mistra. Tenkrát vlastně jsem přišel na pohovor, Zdeněk Adam. K němu jsem přišel na pohovor a on teda mi řekl, že bych mohl dělat mistra a že jako po škole mě doporučil učitel, takže jako mě vezme. Tak jsem mu to všechno odkýval, přišel jsem domů a jsem říkal, tati, a co dělá takový mistr? Takže jsem vůbec jako nevěděl, táta taky moc ne, takže říkal, mistr to nic nedělá, ten jenom buzeruje lidi. Protože to přesně bylo z toho pohledu toho mýho táty, který prostě dělal toho dělníka a nevěděl, co stojí za tou prácí toho nadřízenýho. Jo? To prostě nebylo v jeho silách to vidět. Takže nic nedělal. A pak jsem zjistil samozřejmě, že ty práce je mraky. Jo. A postupně, jak jsem rost, tak jsem se začal zajímat. Pak už jsem teda dělal zakázky, v 28 už to byly zakázky kolem 50 milionů, takže opravdu od rodinných domů, od kopání po projektování až po projektový management takových větších staveb, tak jsem se tím opravdu prošel. Takže jsem znal mentalitu toho kopáče, toho vedoucího, toho majitele a chápal jsem ty souvislosti. Jo, proč ten dělník si myslí, že vlastně on vydělává tomu šéfovi a ten šéf jenom jezdí v Mercedesu a vlastně jenom buzeruje.
Jo, to tak není. Ale není v silách toho dělníka to prostě vědět, vidět a poznat to. Já jsem to taky nevěděl. Dokud jsem si nesedl na židli toho majitele a nezjistil jsem nějakou ekonomiku, investoři, tohleto, tamhleto, a na té stavbě jsem najednou začal být minimálně. Takže já jsem pak zakládal teda svoji stavební firmu po zkušenostech v těch ostatních právě a jak to tam všechno bylo kostrbatý, složitý a přišlo mi, že už dělám jenom papír pro papír a že už na té stavbě vůbec nejsem. Jo, tak pak jsem právě zakládal svoji stavební firmu a separe s tím jsem právě začal přemýšlet na nějakým vlastním softwarem, kde bych poskládal ty svoje zkušenosti z toho, kde jinde to vlastně nefunguje a aby to u mě fungovalo. Takže jsi hledal tu cestu, jak nedělat papír pro papír, ale aby se ten papír vytvořil sám. Přesně a na základě toho něco... Já jsem ve finále, nebo já jsem strašně jiný člověk. Já když něco dělám, tak už u toho přemýšlím, jak to jako zjednodušit, abych se tolik nenadřel, abych nemusel tolik dělat, abych měl na sebe víc času, na rodinu a přemýšlím prostě takhle. Takže proto tohleto vzniklo. A ta firma, která mě vlastně motivovala nejvíc v tu dobu, tak byla obrovská. Jo? Nebudu teda zmiňovat, ale byla opravdu jako velká. A já jsem tam viděl strašně moc problémů od toho začátku. A věděl jsem, že ty problémy se nemůžou k tomu majiteli přes celý ten moloch ani dostat. Jo, a firma furt byla větší a větší zakázky, větší a větší zálohy, větší a větší fakturace, ale unikal jim ten začátek. A dneska jsou v krachu. Jo, nebo mají obrovský problémy, jsou strašně zadlužený a budou se z toho dostávat roky, jestli se z toho někdy dostanou. A teď myslíš to jako neefektivitou, kdy jako neviděli ty procesní mezery, tak unikaly jim ty peníze a ty zakázky nebyly s takovou marží? Taky, ale i ty lidi prostě šidili. Oni prostě nepracovali, dopisovali si hodiny. Teď ti přijde na stavbu ukrajinský boss, který ti dodává prostě lidi a na rovinu ti řekne, hele, já ti lidi nedám, když mi nedopíšeš. Já ti dám 20 lidí a 5 mi dopiš, že tady jako byli. A to si rozdělíme. No a když to neuděláš, tak já ti ty lidi nedám. Já dám radši nikomu, kdo to dělá. Jo, a to jsou obrovský náklady. Jo. My třeba dneska jsme počítáme už dlouhodobě, kolik díky té digitalizaci a té naší aplikaci dokážeš té firmě ušetřit. Takže jsme počítali 31 lidí ve firmě, 350 Kč na hodinu, což je nějaký náklad s odvodama ze vším, 8 hodin denně, 21 pracovních dní. Kolik si myslíš, že když uspoříš hodinu denně díky digitalizaci a tady těm krádežím, švindlům a zefektivnění, hodinu denně, což je podle mě minimum. My si myslíme, že nebo víme, že to je i víc, ale prezentujeme hodinu. Kolik v tom balíku myslíš, že to měsíčně může být? Nepočítej, to jenom prostě řekni 10, 100, 300. Tak 30 000. 250. Měsíčně. Hodina denně. Za rok nebo měsíčně? Měsíčně hodina denně u 30 lidí. To je prostě strašně moc, takže tu firmu to táhne nikam a ona o tom ani neví, protože furt fakturuje, furt bere větší zakázky a nafukuje to. To je vlastně taky takový letadlo. Já bych skoro řekl, že když seš teda v takovém zápřahu, co ty říkáš, že ty zedníci, kteří to jakoby neviděli, ten mistr rozhodně je a k šéfovi se to nedostane, tak vlastně jako asi nemáš čas se jako zastavit a vlastně tu hlavu zvednout a z té operativy zvednout a koukat na tu strategii. No, to teda na základě té digitalizace neříkám, že je spásná, ale ušetří ti nějaký prostor a ty máš pak buď ten prostor, který jsi získal, to ušetření času někde prospíš nebo prosedíš v hospodě, anebo zvedneš tu hlavu a řekneš si, OK, tak jdeme přemýšlet na strategii. Jo, přesně takhle to musíš udělat. Jo, a ty jsi v tom zápřahu. Já když jsem byl na té stavbě a dělal jsem to špatně, jako všichni vlastně, tak jsem měl denně třeba 170 hovorů, byl můj průměr. To jenom zvedáš telefony. To ani nemáš čas si to zaevidovat a řešíš problém za problémem. Asi v takovém zápřahu a vyčerpání, že prostě nemáš šanci dlouhodobě ten tlak jakoby ustát. Dobře, takže ty jsi si prošel vlastně od píky, nebo dejme tomu od lopaty. No. Až k tomu, že si řídil velké stavby. Potom si teda řekl, že tě štvou ty papíry pro papíry a ta neefektivita a to, kde potom ta firma ztrácí a na základě to začal tvořit apku. Jo. Ona to asi na začátku nebyla apka, ne? Jako, že... Byla to webová aplikace, furt to jako bylo. Začalo to nějakou docházkou, tam mě tenkrát inspiroval zabezpečovací systém Abletron, kdy mi ho přišel někdo namontovat na stavbu a říkal mi, no tady, když to někdo dá svůj kód, tak vy uvidíte, kdo to odblokoval, v kolik hodin a v kolik to zakódoval a kdo to byl. A říkám, super, a může mi to rovnou teda vytvořit, můžu tam dávat ten kód všichni a vytvoří mi to docházku. A ten člověk, nevím, jestli to třeba už bylo možný a on se tím jenom nezabýval, řekl mi, to nejde.
Jsem si říkal, no ale to by mi ušetřilo strašně moc práce. Nehledě na to jsem tenkrát stavil obecní úřad, nebo rekonstrukci obecního úřadu teď si nespomenu, to je jedno. A přišla tam kontrola a přesně mi za tohle to dala pokutu. A řekli mi, kde máte evidenci docházky? A říkám, no tady mám Franta Omáčka, 8 hodin. A říká, no ale vy potřebujete přeci vědět, v kolik přišel, on se tam musí podepsat. A až odchází, tak se musí podepsat a napsat čas, v kolik odešel, teď je to zákonem daný. To vy musíte dělat. Co když vám tady umře a vy na ní nebudete vědět, že tady leží? Nebo vznikne požár a jak víte, že všichni lidi jsou pryč? Jo, prostě zákon tohle to říká. A jakože by všichni utíkali a ještě se podepisovali během toho, než utečou. Musí být nějaká evidence, jo? Musíš nějak jako ty lidi shromáždit, máš nějaký shromažiště, to BOZP u nás je jako strašně zanedbávaný, jo? Já trošku odbočím, teď třeba řešíme expanzi do Anglie a vlastně přemýšlíme, jak tam tu aplikaci prodávat, takže tam nějak nastavujeme marketing, děláme si nějaký průzkumy a vlastně u nás docházku řešíš primárně, aby ti to automatizovala, ušetřila, ale v 90% je to prostě, aby ti lidi neokrádali na hodinách. Takže u nás řešíš švindlování. V Anglii řešíš docházku právě kvůli BOZP. Aby si věděl, kolik tam máš lidí, jestli všichni odešli, jestli jsou jako v bezpečí, když dojde k nějaký katastrofě nebo nějaký nečekaný události. Takže vždycky každá země má nějaký drobný nuance, kde k tomu přistupuje. Jo, takže my jsme začali s tou docházkou, když už jsem měl tu docházku, tak říkám, hele, musím psát stavební deník. Protože se mi stalo, že já jsem taky nevedl v té svojí stavební firmě a měl jsem 2 zakázky, jednu v Teplicích, jednu tady, jednu v Ústí. A na obou dvou bylo strašně moc více prací. Na jedný 1 400 000 a na druhý 800 000. A já jsem furt fungoval na dobrý slovo, jo, na konci vyřešíme, zaplatíme. Samozřejmě na konci to nikdo neřešil, nezaplatil, já neměl deník, takže jsem se neměl čím hájit. Takže jsem přišel o 2 miliony něco a pak jsem začal řešit, no kdybych měl ten deník, já jsem pitomec, teď já vím, že ho mám psát, teď je to jediná obrana. No tak jsme k té docházce přidali deník. Ten jsem začal psát, jenomže zase to bylo. Teď já to všechno musím psát, teď ty lidi tady s tím dělají, proč to nemůžou udělat oni přes tu aplikaci. Takže jsme postupně přidali tady ty věci a vytvořili takový vlastně ekosystém, který funguje jako sám. No. Takže jsi to vlastně postavil pro sebe na začátku? Já od začátku jsem věděl, že to chci prodávat dál. Jo, protože jsem věděl, že tu potřebu budou mít všichni. Takže jsem to stavil i tak, aby to mohlo používat víc firem. Takže tvoje firma byla beta tester. A do dneška vlastně je. No. Dneška je. Jo. No a to si na začátku musíš myslet, že ti stačí jako pár tisíc korun nebo chytrý Excel s nějakou kontingenční tabulkou a dá to dohromady, ne? Tak na kolik to vyšlo teďko už? Hele, to ani ti to nebudu říkat, ale na začátku jsem si opravdu myslel jako 100 000, 400 000 a jako konec a všichni to používáme. Ono to je daný i tím, možná s kým na začátku děláš, taky třeba ty kluci neměli takové zkušenosti, nebo tomu nevěřili, nebo nevěděli, kam jako chci dojít, nebo jsme se špatně pochopili, takže oni svoji práci udělali jako dobře. A do dneška vlastně ta aplikace na tom celém stojí. Jo, akorát je to takový, dělal si jednu věc, druhou, třetí, čtvrtou a on to jako nabobtnalo. Správně to máš dělat do nějakých kontejnerů, abys to mohl servisovat a dělat všechno jinak. Takže s tím se třeba pereme do dneška a víme, že ta aplikace má nějaký limit. Jo, takže už dneska už je připravená nová verze, ale moje představa 100 000, 400 000 a hotovo skončila opravdu jako ve vyšších milionech. Kde jsi jako teďko, nebo kam se zafinancoval? Kam si myslím, tam, kde jsme teď, jsou nižší miliony, nebo desítky milionů, tam, kam jako jdeme a víme, že už to tenhle rok bude, tak už jsou vyšší desítky milionů. To už je pěkná částka. Z toho chytrýho Excelu. Je to hodně, no, jako to ale v tom není jenom vývoj aplikace. Do toho už začneš právě řešit plno dalších věcí, o kterých na začátku taky jako nemáš tušení. Jo, to je přesně ten můj začátek vlastně na iCuku. Jo, kdy tam přijdeš a řekneš, mám aplikaci a vlastně potřebují všichni. A kdo je tvůj cílový zákazník? No přeci všichni to potřebujou. Jo, a tam najednou začneš zjišťovat, kdy ti pozvou na nějaký ty workshopy a ty to tam posloucháš a jasně, každý je tvůj zákazník. Ale ty potřebuješ nějakého ideálního, na kterého se musíš soustředit. Ale na začátku prostě ta aplikace je skvělá, ti potřebují všichni. Protože se možná jmenovala Vím o všem, ne? Hele, to napadlo tenkrát mýho kamaráda, já jsem s nima probíral ty názvy a tam byl dashboard a různý jako prostě stavboard a jako taky ty věci z toho. A pak právě jeden říká Vím o všem, protože tam jako všichni o všem věděli. Jo, takže jsem se toho jako hodně chytil,
takže díky němu vlastně ten název jako vzniknul. Oni to tenkrát vzali s humorem, já jsem to vzal opravdu vážně a navíc mi to přišlo vtipný. Říkal jsem si, že to hodně lidí jako zaujme. Jo, do dneška já to používám, prostě vím o všem, anebo že vlastně pocházím z hrobu. Jo, to je takový vtip, který mě prostě nikdy jako neomrzí. Jo, takže a tím ty lidi zaujmeš, tím se tě budou pamatovat. Jo, to jsem taky vlastně na ICUku jedno ze školení bylo, jak jako nějak zaujmout, jak jako prezentovat a tyhle ty věci. Jo, takže jsem z hrobu, mám aplikaci Vím o všem a na prezentace jsem začal chodit v pracovní vestě. Jo, akorát se mi teda hodně stávalo, že když jsem měl tu vestu reflexní, stavební a na tom napsáno Vím o všem, tak se mě často ptali na chodbách, kde jsou záchody, jaká mají dát kabát a různý takovýhle věci. A pak se strašně smáli, když jsem se objevil na tom pódiu, začal jsem prezentovat tu aplikaci. Vlastně, protože oni si mysleli, že ty tam jdeš štípat lístky. No, jo, že prostě jsem jako info, jo, takže hodně lidí to takhle jako pojalo, o to víc si mě pamatujou do dneška, jo, takže tohle jsou věci, které tě vlastně naučí ty inkubátory. Jo, když jsem začínal, nevím, to jsou 2 nebo 3 roky zpátky v prvním inkubátoru, jsem si už to 3 roky. Tam je potřeba říct, že ty jsi prošel podnikatelským inkubátorem od Inovačního centra, ale moje otázka by i byla, a pro mě, že to skáču, vím, že k tomu směřuješ právě, a je k tomu, že ty jsi prošel více tady těma programama a navíc si i většinu z nich s tou aplikací vyhrál. Ono podnikatelský inkubátor od ICUku má svoji, to si říkám pro diváky spíš, má Startup Go Grill, což je taková závěrečný ceremoniál pro ty startupisty, co tím projdou, kdy říkáme, že ogrilujeme, to znamená, že se prezentujete před veřejností a investorama a je tam nějaká porota a ta vybere toho vítěze. A ty si tady to vyhrál za ICUK a zároveň si pak prošel, ať to byl Vodafone nápad roku. Tam byl spíš, Vodafone nápad roku. No, ale i další má, seš teďko ve Velké Británii, seš teďko v Polsku v inkubátorech a mě by zajímalo, chápu první, možná druhý inkubátor, ale 3., 4., 5., tak jako co tam vidíš za smysl pro tebe, kdy ty už jako zkušený podnikatel jdeš do takového inkubátoru a jdeš se tam nachytřit, nebo znova si poslechnout ty samý skoro workshopy? Nejsem zkušený podnikatel. Furt máš rezervy, furt se musíš něco učit, furt se to mění. Jo? A když už něco znáš, tak pak najednou zjistíš, že to není jenom A a B, ale že to je C, D, E a že prostě než dojdeš na konec, tak se to zase na začátku změní, jdeš od znova. Takže já v těchto inkubátorech dneska už vidím zpětně jako hodně velký smysl. Za prvý nějak začít musíš a sám je to strašně těžký, můžeš poslouchat různé věci, doporučení, školení, ale tady ty inkubátory už mají nějaký program a už vědí, jak to uspořádat, jak se o tebe jakoby postarat. Takže už když tě přijímají, tak děláš nějakou přihlášku a oni vědí, jestli v tom programu teď má smysl s tebou být, nebo ne. Měli jsme i programy, kde nám nabízeli třeba se účastnit ještě jednou, nebo že mají rozšířený program, ale sami pak řekli, hele, ty teď tohleto nepotřebuješ, běž někam jinam, nebo pokračuj s tímhletím. Jo, za poslední 3 roky u nás v republice ty inkubátory podle mě urazily obrovskou cestu. Když se podívám na ICUK před 3 lety a na ICUK dneska, tak je to prostě loď na vodě a vesmírná loď. Je to úplně nikde jinde. Jo, takže jak tady ty inkubátory se učej, tak já se furt mám co učit. Jo, počínaje tím ICUKem, kde jsme si prošli nějaký základ, kdy jsem zjistil, že vlastně nějaký sales a marketing, a že marketing je obsahový a výkonnostní a co je ve výkonu, co je v obsahu a co je v brand a další věci, jak to spolu má souviset, jak tu firmu nastavit, musí se starat o zaměstnance, když už jim dáváš procenta, aby to mělo nějaký pravidla, když jdeš za investora má, že existuje nějaký pitch, jo, jdu pitchovat. Mně to přišlo jako sprostý slovo furt, jo, do dneška prostě s tím jako bojuju a stydím se, když to říkám, ale tady ty názvy ani neznáš. Jo, nebo ty mentoři, kteří se na tebe jako navážou, to jsou úspěšní lidi, kteří už něco dokázali a jim věříš mnohem víc, než tomu svýmu okolí. Takže tě posunou úplně neskutečně. Josef Beneš před 3 lety a Josef Beneš dneska je taky úplně nikdo jiný a úplně nikde jinde. A díky těmhletěm akcelerátorům. Z mentorů jsou dneska moji kamarádi, s lidí, kterých jsem si platil, jsou taky prostě lidi, jsou už kamarádi, už to nejsou jenom firmy. Jo. Prostě ta cesta těch inkubátorů je za mě skvělá.
Jo, navíc všechny ty inkubátory žijou hodně z těch reklam, takže oni potřebují, abych byl úspěšný. Oni mě tak prezentují i později. Jo, ta spolupráce probíhá prostě, nekončí tím jedným programem, který má 3 měsíce, 5, rok, prostě pokračuje potom dál a dál. Jo, takže jakýkoliv úspěch potom dostat do novin a kamkoliv je mnohem jednodušší, než když to děláš sám. Je to takový win-win. Oni vybírají z toho rybníčku a tvůj úspěch je jejich úspěch a oni jsou rádi, když někdo uspěje potom v zahraničí, nebo můžou říct, tak ten prošel naším inkubátorem, teď je z toho 100 milionová firma. Jo. Ty jsi říkal taky o tom dostat se někam do novin a před 3 rokama byl Beneš nějaký a dneska je úplně jiný. A já jsem na tvém LinkedInu našel, že ty jsi byl moderátorem, nebo možná ještě nevím to, na TV Prima. Jo, nějak jsem se tam dostal. Jak se tam jako dostaneš a čemu to bylo? Hele, dostaneš se tam, já vlastně do dneška nevím, jo. To bylo, mě tenkrát pomohl hodně Martin Eckert z Nejřemeslníků a za nima vlastně přišli z televize, jako jestli nechtějí si zaplatit tam nějaký účinkování a podobně, nebo jestli s nima chtějí spolupracovat. A Martin jim tenkrát řekl, jo, my do toho půjdeme s váma, ale bude to prostě stavět Benešovo firma a bude tam ta aplikace. A on by to měl moderovat s váma. Takže to byla vlastně podmínka jednoho z těch, nebo bylo to velké doporučení jednoho z těch partnerů, co se na tom pořadu podíleli. A takhle to vlastně všechno začalo. Takže jsem si začal povídat s Pepou Libickým, který do dneška v televizi funguje, jak by ten pořad mohl vypadat, jaká bude ta naše role, jak to postavíme, co je na to potřeba, dělali se nějaký cenové nabídky. Takže jsem vlastně provázel tou přípravou a pak jsme došli k tomu, že bych to vlastně teda taky mohl moderovat nebo tam působit jako odborný garant toho projektu, aby to opravdu jako se postavilo na konci. No, odborný garant a ještě ty jsi byl v pořadu Receptář Prima nápadu, kde na tebe směřoval dotazy a ty se zodpovídal. Jo. Pár dílů jsem tam byl, no, taky, když už se s těma lidma bavíš, tak se tam nějak prostě dostaneš. Jak ti vlastně tady to vystupování v těchto 2 pořadech pomůže k biznisu? Nebo vůbec pomůže to? Hele, pomůže. Je tam nějaký brand a já si tvořím svůj brand. Já chci působit jako odborník na digitalizaci a přeci jenom věříš víc člověku, který se ti zaryl do hlavy tou televizí, že to tam viděl, že byly nějaký soutěže, nějaký reklamy, tak takhle jsme prostě stavěný tomu člověku, který ho vidíš v televizi, prostě věříš víc, než někomu, kdo ti jenom říká, že to tak je. Mimochodem pro diváky, kteří nás sledují na YouTube, tak brejle, který má Pepa na sobě a jsou přelepený žlutou páskou, není náhoda. Je to součástí taky brandu, ačkoliv to vzniklo jako vtip, ne jako vtip, vlastně ty si potřeboval opravdu opravit brejle a nakonec to si říkal, proč to tam nezůstane jako brand a myslím si, že na nový brejle asi máš a máš i čas si je pořídit a jako zůstala tady žlutá páska. Jo. Já jsem si to s tím hodně spojil. Já jsem i chodil chodíš na ty přednášky, taky jsem chodil, taky mě to zajímalo. Hodně jsem si oblíbil Petra Ludwiga a byl jsem na jedného přednášce, kde byl Lombardo, který měl tečku na čele. Tak já mám prostě tady pásku. Takže jsem si to pak i nechal jakoby z více důvodů. Pak jsem si říkal, teď ten brand, teď jako lidi mě takhle poznávají. A je pravda, že i v roušce na benzínce mě lidi jako poznávali a v restauracích se mnou zdravili nebo fotili, takže to hodně pomohlo. Ale vzniklo to opravdu náhodou. Prostě já jsem před koronou, než začala taková ta první vlna, tak jsem se objednal na operaci očí, že jsem se chtěl už zbavit brejlí, protože nejsou úplně pohodlný, když sportuješ, já sportuju hodně. A se mi zlomili. Tak říkám, no tak na měsíc už to řešit nebudu, že jo. Tak jsem vzal prostě vteřinový lepidlo, vzal jsem 2 špejle, které tam jsou teda do dneška a omotal jsem je prostě žlutou páskou, protože jinou jsem zrovna po ruce neměl. Možná, že teda i měl, ale ten brand okolo mě vždycky žluto-černá s tou stavařinou, prostě to k tomu nějak patří. Tak jsem to udělal takhle žlutě. No a pak přišla korona, tak nebyla ani operace očí, nebyly ani nový brejle, nebylo vlastně nic. A pak už jsem se nějak dostal do té televize, jak jsem si říkal, no, tak když už to mám, tak si to prostě nechám. No, protože už jsem zase zatím viděl ten brand, jak si to ty lidi budou pamatovat, jak to bude fungovat díky těm akcelerátorům, kde mě všechno tohleto jako učili. No. Ty vlastně hodně tu komunikaci tvý firmy stavíš na tvý tváři. U nás jo.
U nás jo. Snažíme se udělat tady v Čechách. Jo, snažíme se udělat nějakou základnu, protože odsaď jako fungujeme, takže potřebujeme tady mít pevný zázemí. A hodně to stavíme právě na té mojí osobě. Ale je to i nejlepší prodejní argument, když někomu řekneme, no ale tu aplikaci nevymyslel ajťák. To je člověk, který si tím jako prošel. Tak ty lidi najednou začnou mnohem víc poslouchat. Jo, a i sami se ozývají, jo, že jo, pan Beneš, já ho znám, já ho viděl, on ví, co dělá, tak já to chci taky vyzkoušet. Takže tenhle ten brand jako hodně funguje. Protože když seš IT firma, tak děláš nějaký software, děláš ho na základě průzkumu nebo spolupráce s nějakou firmou a nikdy se nedostaneš k jádru toho problému na konci těch lidí, proč se to tak děje a kazí. Protože ty lidi ti to neřeknou. Jo, neřeknou ti, kde se tam švindluje, kde se to obchází, kde to je zbytečný, protože za první se tím omezejí hodně a za druhý tam vznikne takový jako větší dohled. Takže ty softwarové firmy, které nefungují takhle jako osobně, ale na základě nějakých potřeb nebo průzkumů, tak mají to, ten vývoj a všechno mnohem těžší a ty aplikace právě potom v praxi spíš lidi otravujou, než jim pomáhají. No. Ty jsi jich taková zpřízněná duše. Jo. Prošel tím samým, co oni. Horší to je potom v tom zahraničí, no. Tam prostě Beneš už nikoho jako nezajímá z České republiky, no. Maximálně prezident. Možná ani to ne. Je důležitý říct, a teď si jako možná i zaspekuluju, je to, že Stavario bych řekl, že teďko asi i nejhodnotnější startup Ústeckého kraje. Hele, to nevím. Myslím, že teďko těma investicema. Přiznám se, že to moc nesleduju, takže nevím, kdo je odkud, jo, ale když koukám okolo, tak mi přijdou některé startupy opravdu jako úžasný. Jo, říkám si, já jsem mezi nimi jako úplný loser. Jo, když jsme byli Vodafone nápad roku, tak tam byl startup, který posílá družice do vesmíru. Jo, a skončili za náma, jo. Já jsem si říkal, to není možný prostě, jo. Takže prostě ten trh, je to úžasná věc, ty lidi jsou podle mě úplně geniální, protože já bych to nezvládl, to vím, ale s tím máme nějaký trh, který je teď větší, zajímavější, no. Tak přiznám se, že v porovnání v Ústeckém kraji nevím, ale všude okolo vidím teda extrémně úžasné věci, no. Já jsem mířil i na to, že ty máš za sebou nějaký kolo investování, ne, že ty bys investoval, do tebe investovali, Nation One, fond. Jak probíhá taková investice? To si sedne, to tě jako někdo osloví úplně náhodou a řekne, Pepo, pojďme si sednout k jednomu stolu a o kávě řešíte, já chci 5 milionů, ne, my ti dáme 2, tak mi dejte 4 a něco. Jak probíhá? Hele, přiznám se, že to byla teda už druhá investice. První investice byla vlastně angel investor, teplický podnikatel a ten vlastně investoval jako první. To bylo nějakých 5,5 milionů, plus ještě jeden společník, který taky dal nějaký drobný, ten už teda dneska odešel. Takže Nation byl až druhý. Ten první, jak to probíhalo u kafe. Jo? Takže jsme si prostě popovídali, dal mi peníze bez jakýkoliv pravidel, vlastně nic. Prostě mi jenom dal peníze, chtěl to dát formou nějaký půjčky, proměnilo se to v procenta až po nějakém čase a neřešilo se vůbec nic. Jo? Bylo to vlastně na nějaký důvěře a dalších věcech. Což se ukázalo jako velice špatný. Jo? Prostě když už jde o peníze, tak musí být jasně nastavený pravidla od A až do Z. A to je to, co potom přineslo vlastně Nation One. Jo? To už je fond, který má nějaký peníze velký, evropský tuším, a ty už se víc zajímají o to, co s těma penězma bude. Jo? Takže začalo to nějakýma jednáníma. My jsme za nima přišli a řekli jsme, no tak my jsme chtěli 40 milionů. Na základě čeho? No my si myslíme, my takhle máme nabídky, ne. Musíte mít finanční plán, musíte mít nějaký pitch, musíme si spolu chvilku povídat, trvá to 3 měsíce, půl roku, jo, což je taková nějaká podle mě optimální doba na to, aby si se poznal s tím fondem nebo s těma lidma, s kterýma do toho chceš jít a nastavit si všechny tyhle ty pravidla. Takže probíhaly nějaký cally, ono to bylo v době vlastně covidu, takže jsme fungovali jenom na základě callů a hodně nám teda pomohly. Jiný fondy prostě se podívali na náš finanční plán, to nedává smysl, nashledanou, a Nation One nás opravdu jako provedlo. Vzali ten náš finanční plán a řekli, no jo, vy tady nepočítáte s příjmama. Říkám, no, tak my jsme mysleli, že jako nemusíme, že to si necháme. Jo, takže jsme tam dosadili ty příjmy. Budeme peníze od vás, co budeme potřebovat víc, jako my trh nepotřebujeme. Ja, tak my jsme si mysleli, že takhle funguje. My jsme si mysleli, že máme spočítat náklady a oni nám to dají. A ten vlastně zisk, jakože tak ten si utratíme, jak chceme. Jo, nebo ten si necháme, takže my jsme vůbec jako neměli představu. Jo. Takže ty nás jako takhle provedli, pomohli
nám s tím, nastavilo se to, no a pak jsme to vlastně uzavřeli. Jo, na začátku je nějaký term sheet, kde si domluvíš nějakých 10 bodů, co jsou základní podmínky, to je taková smlouva o smlouvě budoucí, a pak už děláš dohromady tu 40stránkovou smlouvu, kde jsou všechny ty liney, které musíš jako dodržet, co když a co se stane a potom a takhle. Takže my už máme dneska vlastně, my už víme, co s firmou bude za 8 let a máme to přesně daný, jaký tam jsou jako varianty. Jo, a bylo teda skvělý, nebo pro mě bylo úplně úžasný, že jsme se vlastně ani neviděli osobně. Všechno fungovalo jenom online. Smlouvu jsme podepsali online přes Adobe Signed a pak nám přišlo na účet prostě 15,5 milionu. Jo, takže jsme si říkali, what the fuck, jako, jak se tohle jako stane, že jako je ani nevidíme a prostě tohle to proběhne. Jo. Bylo to teda ještě rozdělené na 2 části, jo, že jsme museli splnit nějaký cíl a pak teprve jsme dostali druhou. A smlouva, teda vyjednat smlouvu bylo na 3 měsíce mezi právníkama, stálo to stovky tisíc. Na to jsem se chtěl zeptat, to znamená, tam je nějaký biznisový hledisko, pochopitelně, kdy oni hledají, jaký máte potenciál na trhu, jo. Náklady versus příjmy a jak se v budoucnu asi vyplatíte. A následně, když se dohodnete obě strany na tom business plánu a obchodním modelu, tak pak řešíte to právo, jo? To znamená ty právní věci. Jo. Strašně dlouho. Co znamená vůbec ten plán, jako ten biznisový, nebo to ti úplně kecali do toho, jak ta firma má vypadat? Ne. Tak co to obsahuje teda? V tomhle kole ne, spíš tam šlo, aby ty čísla dávaly nějaký smysl. Jo, kolik na trhu je zákazníků? Máme tady 18 000 firem, my si myslíme, že 1800. Dobře, za jak dlouho je získáte? Kolik na to potřebujete? Jo, kolik vám budou platit, kolik bude průměrná platba. Takže všechny tyhle ty čísla se jako dají dohromady a to je ten business plán. To, jak toho docílíme, jsme jim odprezentovali, ale už to bylo hodně na nás. Jo, ještě teda, co tak poslouchám a vím, tak koukají hodně na zakladatele. Umí anglicky, umí se bavit, je komunikativní, co má za sebou, už někdy zkrachoval. Já už měl za sebou 2-3 neúspěšné projekty, skákací boty a různý takovýhle jako věci, takže už jsem za sebou měl i hodně jako fuck upů, takže jsem měl nějaký potenciál, do kterého vlastně oni investovali. Ale to, jak si tu firmu řídíme, do toho v této fázi ještě nezasahovali. Musím dodržovat pravidla, nemůžu si utratit peníze, za co chci. Máme na rok dopředu jasný, na co mají ty peníze jít podle tabulek a můžeme uskočit plus minus 5%. Jo, pokud uskočíme víc, můžeme, ale musíme se o tom společně pobavit. Jo, a tyhle ty všechny pravidla ti řekne ta smlouva. Já byl z té smlouvy tak strašně otrávený. Já jsem říkal, pro boha, tak já podepíšu všechno. Podepsal jsem všechno, vůbec jsem nevyjednával, že jsme byli 5 minut před krachem. A nakonec teda, když jsme se potom rozhádali se společníkem a s investorem, tak to byla obrovská záchrana. Nebejt z této smlouvy, tak jsme skončili. Jo, naštěstí už tam bylo prostě všechno předem daný a bylo velice za mě jednoduchý a i férový se s tím společníkem rozloučit. A přijmout do firmy tady toho investora? Ten už v té fázi byl. My jsme potom měli právě nějaký neschody, rozdílný názory, takže a potom jako se rozcházíš těžko. Plno startupů zkrachovalo na tom, že mělo 2 zakladatele nebo spoluzakladatele a ty se nedohodli. Jo, takových znám prostě strašný spousty a je to prostě proto na začátku tě tohleto ani nenapadne. Máte společný cíl, ale pak zjistíte, že každý máte jako jinou cestu k tomu. No dobře, takže vám přistálo na účtu 7,5 milionů, bylo to vlastně asi rozdělení, do těch 2 plateb. A ty byly jasně určený, na co jdou teda, tím pádem, na co je utratíš a jak si to se jim pak jako reportuje? Nebo? Jo, reportuješ, prostě říkáš, jo, utratili jsme tolik, přišlo tolik zákazníků, hele, on jich není tolik, kolik jsme počítali, no tak co změníme? Můžeme vám s něčím pomoct? Chcete někde nějaký kontakty nebo potřebujete od nás pomoct interně, potřebujete sehnat zaměstnance, partnery, kontakty máme, tak toho pojďte využít. Jo, takže když neplníš cíle, tak samozřejmě fond od fondu, jo, znám fondy, nebo bavíme se o nich mezi startupistama, který prostě neplníš cíle, nazdar, firma naše, ahoj. Jo, což v určitý fázi za mě Nation One mohli taky udělat. Mohli prostě nás nechat rozhádaný, mohli si firmu vzít a mohli prostě dělat, co chtěli. Ale postavili se za mě a pomohli mi. Jo, nebo když jsme neplnili cíle, tak nám pomáhali k té cestě. Když jsme věděli, že docházejí peníze, tak jsme začali společně hledat novýho investora. Jo, nebo prostě
i tak zjistíš, že těch peněz je furt málo. Tak mi to připadá vlastně jako stejný, jako když lidi si třeba myslí, že nelze vyjednávat trošku jako s bankovou hypotéce. A zažil jsem případy, že tam opravdu jako kamarád napsal, že hele, nemám prachy, dávám za 2 měsíce, odpusťte mi to, nedávejte mi žádný sankce, a ta banka se k tomu přizpůsobila. Tak mi to připadá jako stejně s investorem, že jasně, máme nějakou smlouvu, máme nějaký pravidla, ale to neznamená, že se spolu nemůžeme bavit jako dál, pokud se ti daří lomeno nebo nedaří. Tak není v zájmu nikoho, aby ten startup skončil. Jo? A ty správný fondy, které právě takhle fungují, tak než aby tě cepovali a nastavili ti nový a nový pravidla, nebo spíš tě jako přitížili, tak ti pomáhají. A tohle byl prostě naštěstí náš případ. No. Šel za svým strejdou, který je za mě jako úspěšný podnikatel, a ptal jsem se ho, jestli v tom jako vidí potenciál. On mi řekl, jo, tohle řeší problémy i v mojí firmě. A v tu chvíli jsem si říkal, tak jo, tak jako zariskuju. No a zariskoval jsem opravdu jako hodně. Vlastně všechno, co jsem si do té doby budoval, měl jsem bytový dům, měl jsem nějaký byty, nemovitosti, měl jsem toho poměrně, asi na můj věk a pozici, v který jsem byl, si myslím, že jsem toho měl poměrně dost. A vlastně všechno jsem prodal, protože jsem si vytvořil nějaký dluhy. No, vlastně z té stavební firmy jsem jako musel nějak platit ty průsery, které jsem způsobil. Jo. Pro mě to byla velká zkušenost a vlastně mi to pomohlo utvořit tu aplikaci, že jsem přesně věděl, kde jsou ty potřeby pro ty firmy, aby se tyhle ty věci neděly, a musíš to nějak zaplatit, musíš nějak pokračovat dál, a hodně dlouho mi trvalo to nějak jako aspoň trochu stabilizovat. No. Jo. To je takový all-in-one? To mi říkal můj právník, no, Tomáš Dittrich. On říkal, Josefe, tyhle, ale to je fakt all in one, ty jako fakt, ty si udělal, to je všechno. Tak ten z toho byl takový jako vytržení, protože znal i to pozadí, opravdu jako, než do nás investoval Nation One, tak jsme opravdu jako byli před krachem. Peníze došly, už jsme i dlužili na fakturách docela dost, a bylo to fakt jako nepříjemný, jo, protože nikdo to chápe a má to zázemí a může počkat, a nikdo ne. A nikdo to třeba nechápe. Jo. Měl jsem kamarády, kterým jsem taky dlužil, a několikrát, a teď už prostě to přerostlo, jo, protože už viděli, Nation One už se podepsalo. A ono trvalo 2 měsíce, než ty peníze přišly. Jo, a zprávy prostě z Nation One, nebo i z toho bylo, máme problémy v bance. Jo, prostě asi tam jsou nějaký procesy, které se musí dodržet, jo. Ale tomu nikdo nevěří. Jo, a tomu taky nevěřili, a prostě furt se to oddalovalo, furt výmluvy, takže člověk takhle jako ztratil plnou kamarádů a musel nějak jako začít. Než opustíme to téma investice a těch peněz ve startupu, to musí být i relativně jako složitý a těžký pro to okolí, kdy dejme tomu jako dlužíš přátelům, a teď se v médiích objeví, že Stavario lomeno Beneš dostal 15 milionů. A teď ti říkají tady, ale tak mě, kámo, dlužíš 50 000 na faktuře. Tam říká, ale já těch 15 milionů mám jako na firmu, ne pro sebe. A tohle je jako těžký. Tohle strašně moc lidí nechápe. Jo? Sesypou se na tebe vlastně všichni, a už seš najednou za milionáře a všichni myslí, že to jsou tvoje peníze, ale já si z toho nemůžu prakticky vzít ani korunu. Já mám nějakou vejplatu, z který jako funguju, ale to jsou cizí peníze. Na to jako nemůžeš jen tak šahat. Musí to mít nějaký důvod. Není to tak jednoduchý. Jo. Takže v tomhle ohledu to bylo opravdu jako složitý. A do dneška já nejsem milionář, ale lidi mě tak opravdu vnímají. Můj švagr nedávno jel s nějakým zastupitelem jedné obce z tenisu a on mi říká, ty máš manželku, viď, a její brácha, to je ten Beneš, viď? On říká, no, to je multimilionář. Tak švagr jako ví, že jako ne, tak se jako strašně smáli, že lidi tě takhle vnímají. Ty články se píšou jako líbivě, lidi čtou nadpisy, kolikrát už nedočtou ten konec, kdy se píše ale. Jo, takže opravdu jako nejsem milionář, a je to těžký, je to fakt těžký jako to lidem vysvětlovat. A ani to nejde, jo? Když už tenkrát před tou investicí, když dlužíš třeba 20 lidem a každý ti volá a je uražený, že mu nezavoláš, jak to je, a to vím, že než obvoláš 20 lidí, tak neděláš nic jiného, jo? Takže to jsou třeba i začátky, kvůli kterým jsem se třeba cítil špatně, jo? Ale musíš se od toho odprostit, ne všechno je úplně tak jako jednoduchý a správný. Některé věci prostě musíš hodit za hlavu a narovnat je až časem. Jo?
My i v minulém dílu s Honzou Havelkou jsme se bavili i o takové jako podnikatelský aroganci a teď to nemyslím tu aroganci v tom úplně smyslu arogance, ale v takových těch jako klapkách, kdy dejme tomu teďko v téhle době, kdy jsi jako dlužil a zároveň se za tebou psalo články, že jsi multimilionář, fakt jako asi musíš mít klapky, řekl bych, že i sakra silnou jako psychiku jo. A jako dupat jedním směrem, protože doufáš, že se ti to jako vrátí, jo? A pak ty dluhy jako splatíš, jinak tam není cesta složit se psychicky a rozbrečet se kamarádům, že není cesta, protože jako by si dlužil pořád. To musí být strašně těžký. Hele, je psychicky jako strašně náročný, jo, to některý moji mentoři jsou i psychologové a opravdu jako mi pomáhají s některýma těma věcma, protože je strašně snadný se jako sesypat a vyhořet. A tohle jsou přesně ty tlaky, který prostě nemůžeš vidět. Holt před pár přátelema jsem za sobce nebo prostě nekorektního podnikatele a podobně, ale já nemůžu každému vysvětlovat, bohužel, prostě ty souvislosti, jak jsem se tam dostal, proč jsem se tam dostal, že zatím stojí mnohem víc, prostě to nejde. Jo. Takže tímhletím směrem prostě jsem se nějak musel vydat. No. A před tou investicí od Nation One to bylo pro mě naprostý peklo. Jo, vlastně někde se mě ptali, na co jsem nejvíc pyšnej v těch investicích, tak jsem říkal, že vlastně ve chvíli, kdy jsem na tom byl jak podnikatelsky úplně nejhůř, že fakt jako už dlužní faktury a skoro konec, tak můj osobní život po nějakém světýlku šel taky úplně do krachu. Třeba vlastně předtím jsem po rozvodu, jsem na to byl hodně špatně a pak jsem si našel přítelkyni, do který jsem opravdu zamilovaný, úplně neskutečně, nikdy jsem nevěřil, že něco takového může být a ona mě vlastně v době té investice opustila. Protože okolo mě se dělo prostě moc věcí, nebyla na to třeba připravená a mě to tenkrát úplně položilo. Takže osobní život v troskách, podnikatelský život v troskách, lidi volali, o kamarády jsem přišel a v tu chvíli jsem přemluvil 4 úspěšný lidi, hodně úspěšný, který vedli ten fond, že já jsem ten člověk, do kterého by měli investovat těch 15,5 milionu. Takže to pro mě bylo takový jako zadosti učinění toho, jak se tohleto vlastně všechno stalo. Naštěstí ta přítelkyně se ke mně po 2 měsících vrátila, kdy jako fakt jsem o ní bojoval billboardama po Praze a jo, tenkrát na Instagramu prostě kolovaly moje billboardy, protože já jsem tam napsal jenom miluju tě Kateřino, postavil jsem jí to před dům, něco bylo u práce a podobně, takže všichni lidi se dojímali a byl nějaký hashtag na Instagramu, všichni zjišťovali, kdo to byl, takže jsem znal zase brand, marketing, výkon a tady ty věci. Tohle byl hodně velký výkon, výkonnostní marketing. Jo, takže fakt naštěstí všechno jako dopadlo asi jak mělo. No to, jak to poslouchám, tak to je jako takovej ten syrovej život startupisty a to okolo je takovej ten, co ty lidi chtějí slyšet. A tohle to je opravdu, jak to pak jako probíhá. To pozadí je masakr. Hele, já jsem jezdil na obchodní schůzky do Brna autem, který jsem si půjčil od rodičů a jel jsem tam a věděl jsem, že nemám peníze na cestu zpátky. Takže jsem často jezdil se spacákem v autě a několikrát se mi opravdu stalo, že jsem musel někde přespat, než mi druhý den přišel na účet nějaký paušál od firmy, abych mohl dojet domů. Jo, několikrát mě i zaměstnanci podrželi, že opravdu jako mi složili a poslali mi třeba 1000 na benzín, abych se vrátil do té kanceláře. Jo, ještě před rokem, a to bylo už i teda po investici, jsem začínal od znova, takže jsem si pronajal kancelář, tu jsem vlastníma rukama dával dohromady, kdy přes den jsem řídil firmu a odpoledne jsem tam montoval, tahal kabely, vyráběl stoly, aby lidi měli kde pracovat, aby se tam cítili dobře. A když jsem udělal kancelář, tak za dveřma jsem si udělal svůj byt. A ten začalo to koupelnou, abych se měl kde jako sprchovat, protože předtím jsem se opravdu třeba 2 měsíce měl akorát v lavoru a ještě jsem měl děti ve střídavý péči 2, takže ty jsem měli v lavoru se mnou a spali jsme prostě, pokojíček byl teda druhý pokoj, který jsem dal dohromady, takže jsem prostě v 35 nebo ve 34 jsem spal v dětském pokojíčku s 2 dětma ve střídavý péči, bez peněz, bez zázemí, bez všeho. Do toho jsem si tam přivedl úžasnou ženskou a tato jako stavila se mnou. Jo. Já jsem před rokem opravdu jsem spal, jsem v obýváku měl postavený stan
a měl jsem v něm nafouklou madračku, abych s tou přítelkyní mohl nikam se schovat a jako spát někde přes noc jako trochu v klidu od těch dětí. Jo. Já bych to tady ukončil a řekl, tak tohle, dámy a pánové, život startupisty. A milionáře. A milionáře za pozadím těch mediálních jako výstupů. Dneska už je to teda to zázemí, už aspoň trochu mám a už jako se věnuju hodně té firmě a ne těm kancelářím, ale ty začátky opravdu jako to, co se říká, není opravdu jako klišé a vymyšlený, ale podle mě úspěšný startupista si tímhletím prostě musí nějak jako projít. Jenom málo kdo má s proměním ty koule, o tom pak asi povědět si. Jo, tak no, že to málo kdo třeba chce jako pak přiznat, protože tohle to znamená, a já jsem tady měl jednu připravenou otázku a podle mě už jsme jako zapověděl, ale jestli máš ještě větší fuck up, tak pojďme do něj. Že tohle jako docela jako zavání takovým fuck upem, který se jako obrátil zase do toho jako úspěchu. A je tam něco, co ještě jako třeba firemní, jako nějaký firemní projekt, který jste podělali po cestě? Strašně tohle bylo jako osobní, těch 13. komnata osobních Beneše. Tam možná bylo ještě i víc. Ještě jeden větší teda, to si možná nechám někdy na příště nebo nikam jinam. Ale těch firemních je furt, to je pořád, to je furt dokola. Není tam žádný obrovský, který mi nějak ohrozil firmu, ale neustále se vydáváme prostě slepejma uličkama. Jo, nemáš šanci vlastně zjistit, že to je ta špatná cesta, dokud se to nestane. Jo, a tohle strašně ovlivňuje i trh, nálada lidí. Jo, kdo mohl vědět, že se teď zvýší úrokový sazby, že dojde materiál. Jo, to prostě tam ty fuck upy jsou neustálý. No. Já bych se chtěl zastavit nad tím, tu už to jednou zmínil, a to je expanze do zahraničí. Vy jste na základě, díky Czech Investu se dostali i do Velké Británie, a teďko to Polsko. A teď. Ten projekt je onlineový. Online nemá hranice. Tak jak se jako expanduje s něčím, co nemá hranice? Nemá, ale má svoje specifika. Jo, prostě, když děláš nějakou aplikaci na řízení product board nebo nevím, tak jako to je skoro všude stejný podle mě, nebo aspoň mám takový pohled, jo. Ale v tom stavebnictví přeci máš jako různý specifika trhu. Takže si musíš vybrat nějaký trhy, na kterých chceš jít přednostně. Buď to budou tvoje sousední, nebo to budou podobný mentalitou, nebo víš, že to bude fázi, kde budou řešit ten náš problém mnohem jako víc, jo, nebo v Evropě si vybereš Evropu, protože ji znáš, ale zároveň si uvědomíš, že fázi vlastně nemusíš řešit GDPR a že lidi můžou mít na ruku i náramky na pohyb a podobně, a že vlastně to nikomu nevadí a že to tam můžou považovat jako samozřejmý. Takže si ty trhy takhle jako nějak prohlídneš a zjistíš, kam vlastně chceš jít. Jo, že pak si řekneš, hele, ta Asie, ale to už je i na mě jako moc tolik ty lidi sledovat a nevidíš to správně jako člověk, tak to nedělej, tak jsme tam prostě zatím nešli. Jo, vybrali jsme si tu Anglii díky Czech Investu, jeli jsme tam na 3 měsíce s Czech Investem, ten nám tam extrémně pomáhal, prostě i s ambasádou, i britská ambasáda tady v Praze nám pomáhala, aby se tam něco jako začalo dít. Takže se založila firma, udělali se průzkumy, sehnali se firmy, nastavil se marketing, zjistili se právě ty nuance. U nás se to směřuje na ty krádeže a to švindlování, v Británii je to ta bezpečnost. Jo, takže tímhletím vším si jako musíš projít, takže Británie je připravená, máme tam nějaký pilotní projekty, nějaký zákazníky, který jsme tam kontaktovali, že jsme zašli na stavbu, pobavili se s nima, připravili jsme tu aplikaci trochu jinou. No a pak třeba to Polsko. Jo, tam zase další akcelerátor. Za mě úplně úžasná věc. Jo, pomůžou ti, zhodnotěj tě, mají kontakty, rychleji se na ten trh dostaneš. Jasně, můžeš nastavit PPCčka a nabombit to tam a utratit miliony, ale třeba tím přivedi zákazníky k někomu jinému. Jo, co když pak zjistíš, že někdo jiný je lepší a tobě chybí jedna funkce a oni kvůli tomu přejdou. Takže prostě chceš tam jet, chceš se bavit s těma lidma. Jo, a navíc jsou tam neuvěřitelný party. Já jsem na ten akcelerátor, má prostě na střeše velkou terasu, oplocenou sklem v centru úplně studijního kampusu a na té party se průměrně pohybuje kolem 3000 lidí. Na střeše, dole v parku, další jako tisíce. Takže chceš prostě se s těma lidma tam pobavit, další startupy, nazbírat zkušenosti, jo, přetáhnout nějaký lidi, udělat si tam nějaký nábor, máš tam to zázemí, oni ti pomůžou. Jo. Teď jsem tam byl na vlastně jeden pracovní den
a za jeden den jsme založili firmu, udělali digitální podpis, udělali vklady, stanovy, všechno a to bych sám neudělal. Jo, ale mám tam firmu. Pomohl ten akcelerátor. Jo. Mám tam firmu, můžu se tvářit jako polská firma, je to lepší pro marketing, je to lepší pro to vnímání toho startupu. Jo, to, že jsme z Čech, to nikdo nebude dohledávat. Nebo z většiny případů prostě ne. Takže ty výhody těch akcelerátorů i v zahraničí, kontakty, štěstí, všechno tohle to ti to jako přinese. No my se chýlíme ke konci a já tady mám ještě jako věc, kterou ty už si jako načnu a to je vlastně to, že ty teďko máš před sebou tu velkou sázku all in one. Do toho na tebe určitě je velký tlak typu toho, že ty jsi zakladatel a ty jsi hlava té firmy a určitě na tebe dolíhá ten tlak že máš nějaký zaměstnance a že oni jsou na tobě závislí. S tím se pojí ta velká zodpovědnost. Do toho tady prostřelím to, že to by se narodilo teďko dítě, máš už 3. 3 holky, no. 3 holky, ještě k tomu. A jak to vlastně teďko dáváš? Do toho jsme tady zjistili, že nepiješ kafe. A tak kde bereš tu energii, tohleto všechno pobrat a řídit to? Kafe jsem furt ještě ani neochutnal v životě, takže ani nevím, jak chutná. Možná proto ho právě nepiju, ale zase to vyvažuju někdy jak nějakýma energiťákama. Ale nic jiného nezbývá. Já mám za sebou přítelkyni, s kterou se chceme brát, máme spolu svoje dítě, mám ve střídavý péči další 2 děti, o kterých se taky musím starat, takže mě vlastně nic jiného nezbývá. Já nemám čas se sesypat, já nemám čas... Ale naučíš se i odpočívat. Ten den má 24 hodin. Vstáváš o hodinu dřív. Prostě. Asi taky už ne dneska. Jo, ale prostě jsem tam třeba díl, nebo když nemůžu spát, tak se nepřevaluju a díky tomu, že bydlím vlastně v kanceláři, tak prostě nemůžu spát, tak jdu dělat. Tak se vyspím v 11 odpoledne. Prostě tak si na hodinku schrupnu. Jo, takže vlastně to zázemí v té kanceláři dneska je pro mě extrémně výhodný. Děti ve střídavé péči jsou vedle v pokojíčku, kdykoliv přijdou, můžu se jim věnovat 20 minut a jít zase pracovat. Nemusím nikam přejíždět, nemusím se vymlouvat, nejsem v tomhletom stresu. Jo, nemůže to fungovat dlouho, jo. Já si myslím 2-3 roky, maximálně 4 a nemůžu tam bydlet, to prostě už pak nejde. Jo. Ve chvíli, kdy jsem ještě neměl dveře do bytu, tak asistentka mi klepala na dveře ve chvíli, kdy jsem seděl na záchodě, jo, že potřebuje nutně něco vyřešit a v tu chvíli si fakt jako říkáš, tohle asi nemám zapotřebí prostě. Jo, ale nemůžeš jí poslat pryč, protože řeší věci pro tebe. Jo, takže dlouho to asi nepůjde, ale je to daný tím, že mám teď už dobrý zázemí, mám přítelkyni, která mě extrémně podporuje a nemám jinou možnost, než vlastně uspět. Jo, nemůžu vůbec myslet na to, co kdybych jako neuspěl. Jo. I když se nedohodneme z leverage, tak prostě musím najít někoho jiného. Tak prostě to bude nikdo jiný. Ten projekt má potenciál, má nějaký čísla, který můžou být vždycky lepší, ale má potenciál a stojím za ním prostě já a já to nenechám prostě padnout. Nemůžu. Prostě to musíš nějak urovat, to je strategie. Musím. Prostě já vím, že jinak nemůžu, takže nemůžu zlenivět, nemůžu prostě prokrastinovat, musím prostě fungovat. A když musíš, tak jako musíš, no. My se vrátíme tomu, co tě je nejbližší a to stavebnictví. Když si teďko ty uděláš ze sebe vizionáře. Kam si myslíš, že se ta digitalizace stavebnictví, a teď bez ohledu na nějakou tvoji apku, zkus být objektivní, kam se to vyvine? Protože zároveň mně připadá, že stavebnictví je jeden z oborů, který má nejmenší trend, jak se zvyšuje ta produktivita. Když se podíváš na zemědělství, tak před 100 let, teď mě neberte za slovo, před 100 lety tam makalo 50 lidí, aby vygenerovalo něco a dneska to je 10 lidí, aby vygenerovali to stejný. A stavebnictví se takhle neposunulo úplně. Ono je to víc, já myslím, že za posledních let třeba zrovna zemědělství produktivita vzrostla o 1000%. Stavebnictví opravdu jako 0. To se furt drží prostě na té 0. Ale já si myslím, že trend poslední doby opravdu jako stoupá k nějaký robotizaci. Vidíš 3D tiskárny domů, vidíš roboty, které ti skládají cihly, takže taková ta hrubá stavba, hrubá práce si myslím, že se hodně jako posouvá k té robotizaci. Že opravdu už vymýšlejí roboty, vymýšlejí směsi, připravují se na to, jo, snaží se jít tímhletím směrem. Zároveň i montovaný domy. Už to nejsou vysloveně jenom zdění a beton a monolit, už je to dřevo, desky, panely, kontejnery, už prostě je tam mnohem víc těch věcí.
Jo, takže ta produktivita už se snad taky začne zvedat a já doufám, že to bude díky této robotizaci. Jo, i zabezpečení staveb, taky neskutečný posun. Na stavbu ti přijede na vleku od auta, ti takhle přijede, z toho ti vyjede stožár, ten má na sobě kameru, radar, čidla, pohybový čidla, další senzory, který můžeš umístit po stavbě a na vršku je plošina, kde stojí dron. A jak minule prostě někdo v noci přijde na stavbu, dron zlítne, letí tam a sleduje tě. Automaticky už dneska, jo, už tam nemusíš mít prostě toho člověka v té maringotce nebo v těch karavanech, který tam stejně spí, anebo se s těma lidma dohodne a rozdělej se, jo, to všichni víme, jak to, nebo hodně lidí ví, jak to chodí. Prostě ten lidský faktor se bude eliminovat. Jo, ale zároveň zase budou potřeba ty lidi furt, ale budou muset být vzdělanější, budou muset fungovat digitálně, budou muset ten stroj umět nastavit. Ten stroj tam zatím nepřijede sám. A i když přijede sám, tak ho stejně musí někdo nastavit na ten daný projekt. Jo, takže ten směr tímhletím jde, jinak už to prostě nepůjde. Jo, takže argumenty některých lidí, tužka papír a ne, bude fungovat už fakt jenom chvilku. A moje úplně poslední otázka, než se rozloučíme, je, co by si jako doporučil těm začínajícím podnikatelům, když mám teďko projekt, chci ho rozvinout, co by mi řekl Pepa Beneš, kdyby byl takhle na začátku? Já určitě ty inkubátory. Jo. Bez nich bych se nikdy nedostal tam, kde jsem. Jo. A znám i v okolí, nebo znám i z těch firm, kterým tu aplikaci prodáváme, tak měli třeba podobné ambice před 5 lety, měli už i nějakou svou aplikaci a neuspěli. A není to jenom o tom štěstí a o těch věcech, o té snaze, taky to jsou schopní podnikatelé a šikovní lidi, ale na to svoje odvětví. Nevědět těch milion věcí okolo, který vlastně jsou potřeba, který na sebe potřebuješ nabalit. Buď to je musíš se učit, anebo je na sebe musíš nabalit, znát aspoň trochu a vzít si schopný lidi. Jo, já do dneška si připadám jako jeden z nejhloupějších lidí ve firmě. Jo, že to moc nebudu poslouchat, ale prostě vidím tam schopnější lidi v těch svých oborech mnohem víc, než v tom oboru jsem vzdělaný já. Já tam jsem, samozřejmě dělám i obchod, dělám plno dalších věcí, ale hodně spíš motivuju ty schopní lidi, kteří tam se mnou jsou, aby tam vydrželi, aby prostě si zatím šli, aby fungovali. A nastavuju jim k tomu nějaký prostředí a jak jako fungovat. Takže za mě jednoznačně vybrat si dobrý akcelerátor, kde prostě začít, zjistit si ty základy a z toho prvního už tě pošlou dál. Jo, ať už to byl ICUK, Czech Invest, ČSOB Started, Vodafone Nápad roku, vždycky si nějaký najdeš. Jo, a dneska už na tady existují nějaké recenze, doporučení, takže tímhletím si opravdu jako projít. Že na začátku jsme všichni opravdu jako hodně naivní. A to vždycky přirovnávám k tomu zákazníkovi. Jo, to si pamatuju do dneška, když se mě na ICUku zeptali, kdo je tvůj zákazník. Jo, a já jsem prostě týden byl přesvědčený, že každej, že tu moji aplikaci potřebuje každej. To sice jo, ale musím směřovat jenom na toho, kterýmu to dokážu efektivně prodat a pomoct mu. Jasný. Vlastně nejhorší marketing je myslet si, že náš zákazník jsou všichni. Jo. Zákazníci jsou všichni. Jo. Pak nevíš, na koho mířit. Přesně. Pepo, já ti moc děkuju za tvůj čas. I musím říct za tvoji upřímnost a otevřenost, že jsi tady opravdu odkryl, já bych řekl, ty správné stránky toho startupisty, ono to k tomu jako patří. Ne všechno je růžový a krásný a vonavý. Takže za to ti moc děkuju. Pozdravuju všechny do Stavaria, pozdravuju teda tvou přítelkyni. Nebylo to tady žádný product placement, jak si vychvaloval, nebyli jsme dohodnutí. Ne. A měj se krásně a děkuji ti, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání. A já děkuji vám, že jste s námi strávili, myslím si, krásnou hodinku takové otevřené debaty nad startupem. Těším se na další epizodu s vámi v podcastu Nový start od Inovačního centra. Mějte se krásně.